A takhle to, moji vážní sledující, krásně funguje. Aby se stát zbavil starých závazků, musí vydat závazky nové. Jednoduše řečeno, dluhy se splácí dalšími dluhy, neboli slavné vytloukání klínu klínem. A proto náš státní dluh vypadá takhle. Takže kdybyste někdo náhodou nechtěl půjčovat státu, tak vy všichni, co máte státní produkty, to dobrovolně děláte. Takže mám pro vás asi špatnou zprávu, ale vaše peníze se neukládají nikam na zázračný účet, avšak nakupují se za ně pravidelně státní dluhopisy.